Několik set československých dětí zachránil kdysi před nacisty britský úředník. Dnes je v Praze, aby se setkala s některými ze svých někdejších chráněnců. Několik osob, které byly v roce 1939 dětmi, přijalo svému dnes 90-letému zachránci osobně poděkovat. Většinu rodičů, kteří své děti poslali do Británie, nacisté připravili o život. Myslím si, že asi bych tu nebyla, kdyby on jeho nebylo. Poslední skupinu dětí už Vinton nestihl zachránit, protože v Evropě začala válka. Zvykli jsme si na zprávy o násilí. Jsme jimi denně bombardováni z našich televizí. A přesto se to většině z nás zdá tak vzdálené, dokonce neskutečné. Jsme zděšeni, ale zároveň si říkáme, ale je to vůbec náš problém? Můžeme s tím něco dělat? A opravdu nikdy s tím nic neuděláme. A tak jsem dostala tu slavnou knihu, tady je. Vlastně to je její perfektní faksimile. A seznam jmen a adres. Jsou tady velmi jednoduchá česká jména a velmi obyčejné anglické adresy. Bylo to velmi dojemné a tak jsem na těch 669 adres napsala. A dostala jsem 210 odpovědí. Většina z nich neměla o existenci pana Vintna tušení, ale teď ho všichni chtěli poznat. Nikdo nevěděl, kdo naši záchranu organizoval. Nikdo nevěděl nic. A pak najednou jako blesk z čistého nebe jsem byla vyzvaná, abych se zúčastnila televizní show That's Life, to je život. Oh, such fulfillment. A tam jsem se ke své velké radosti setkala tváří v tvář s mužem, který mi zachránil život. Neřekli mi předem, co se bude dít. Pozvali mě do studia, stal jsem se součástí programu. Netušil jsem, že se poprvé setkám se zachráněnými dětmi, které jsem od války neviděl. In all, Nicholas Winton and the committees who helped him managed to save 664 children. Tohle je jeho kniha výstřižku. Celá kolekce fascinujících obrázků. Tady je fotografie pana Vintna s jedním z dětí, které zachránil. Podívejte se na konec. Tady je seznam zachráněných dětí. Tohle je Věra Diamantová, dnes Věra Gissingová. Našli jsme její jméno na jeho seznamu. Věra Gissingová je dnes večer s námi. Dobrý večer, Věro. Musím vám říci, že sedíte přímo vedle pana Nicholase Vintna. Tohle číslo jsem měla kolem krku a tohle je povolení ke vstupu do Británie. A já jsem další z dětí, které jste zachránil. Mohu se zeptat, je tu ještě někdo, kdo vděčí za svůj život panu Nicholase Vintnovi? Jestli ano, prosím, staňte. Thank you.
to express certain amount of my gratitude for what was done to me. Abych vyjádřil svou vděčnost za to, co bylo pro mě uděláno. Snažím se pomáhat jiným lidem všemi způsoby, jak jsem schopen. Pomáháte lidem. Žijí v místě, kde mám možnost lidem pomáhat. Teď pracuji dvakrát týdně jako dobrovolník v nemocnici. Musíme světu něco dát. Musíme žít tak, aby na nás rodiče mohli být pyšní. Je pro mne velkým vyznamenáním být tady, mít vliv na politiku, být ministrem vlády. Přál bych si, aby se toho dožili moji rodiče. Jsem velmi šťastný a doufám, že jsem také něčím přispěl. Myslím, že příběh Nicholase Wintona je zcela neobvyklý. V roce 1938 měl intuici. A mělo jí tehdy málo lidí, že situace je skutečně nebezpečná, že jsou ohroženy životy lidí, což tehdy nikdo nepředpokládal. Měl pocit, že musí pro ty děti něco udělat. A ve chvíli, kdy začnete pomáhat, kdy dosáhnete nějakého malého vítězství, pak se snažíte dosáhnout většího. Ten příběh má takovou radiaci, vyzařuje inspiraci a ukazuje, že lze na této zemi též konat dobro. Z mých dětí jsou dnes prarodiče, takže já jsem vlastně pradědeček, ale já se tak starý vůbec necítím. Je to zvláštní. Přijel jsem na týden do Prahy a každý se o mě zajímal, všechny noviny, televize. A když přijdu domů, nikdo o mém příběhu nic neví a tak mohu jít klidně do své zahrady, což se mi velmi líbí. Věřím, že jeden z nejdůležitějších znaků civilizace, nebo toho, jak být civilizovaný, či jak být člověkem, je obyčejná lidská slušnost. Všechny společnosti vyžadují slušnost. Vyžadují slušné lidi. A Nicky Winton je jeden z nejslušnějších lidí, jaké znám. A je to ten největší kompliment, který mu mohu udělat. Všechno se dá uskutečnit, když to není vysloveně nemožné. Když na to člověk zaměří svou mysl a když je rozhodnutý, že to udělá.